Sei du. Ale bacha, tam nespadneš, jo? Ale. Ty vole, Leňa s prstem v nose. Souvni si. Tak pojď. Tam. Okay. Jo, to je pravda. Hele, dobrý. Ah. Jo, stejně jak já. Ty vole. Pokus byl, no. Matamat, no. Ty vole. Okay. Já uhnu, ať když tak ty kola. No, tak. Náma. A aby tam ty bylo, ne? Vlastně. Druhej kecka. Dlouho jsme se neviděli. Tak vidí. Naposled na klíče? Ne. Ne, to ti noční vlastně, jak se byl. To bylo dobré. U dolí. Jo. Pojď, Boďo. Thank you.
Mhm. No, otoč sa na plnej. Tak. Pojď. Já mám leskal jiný auto. Se furt jenom válí. Kde je taky lání? Hm. Ne, mě ne, já mám i vodu těsný servo.